Čili přišel balík, tak jsem si řekl, ukážu vám to, jak se to rozbaluje u mě tady pěkně. Pěkně to tady ozřízneme. Doufám, že to nějak nepoškodím. To se dost otroubenej. Řeknu vám, jako jednou rukou to je docela pat prča, teda. No, už to trošku povoluje teda aspoň. Dobře. Se podíváme, co nám tady pěknýho přišlo. Už dáme pěkně na stranu, až to ještě nepoříznu. O, vyndáme, zandáme. Je to tady. Jo, 8. volumko, prizležolu. Skvělý. Ale to nebudu nějak otvírat, protože jako to ještě musel rozříznout. Nechce se mi do toho jednou rukou pokoušet teda. Jako nic proti, mám radši rád, jako, ale chtěl bych tam doprčit mít holčinu jako na obalu. Ale proč ne, no. To toho se skončili, jako vlastně v 7. volumku už byli kluci venku. Vystřídali holčiny teďka. Že vězení naopak. Uvidíme, jak to bude pokračovat. No, jsem zvědavý, no. Čekal jsem si někde na dáhočet, že už má být konec. Nějaký 25. volumkem má být konec už. Takže vycházejí omnibusy, máš 16, no, to už je 8, takže jich je 16 teďka. No, takže ještě to vypadá jako již, kolik by řekl, 5 omnibusů a bude konec, no. A uvidíme. Dobrý, co tady máme dál? Kamada kill. A to jsem se těšil, a to jsem se těšil, jak malej. Boha, jak tohle to dopadne. Jako viděl jsem tenkrát anime, mangu jsem čet. Do té doby jsem ji začal kupovat. Takže jako já nesnáším, když prostě vím, jak ta manga dopadne. Jako. Proto si nechávám překvápka. Chci vědět, jak to dopadne, a když to pěkně si to přečtu. Já u tady té mangy mám prostě problém, komu mám fandit. Nevím, prostě nemám tucha. Já když jdu, každá postava od Jägeru nebo od postal, což někdo z nich umře prostě. Tak je mi líto, jako fakt ve skecu. Jo i ty SSAčky mi bylo líto s tím pejskem, jako ona jako dělala prostě svoji, dělala to svoje právo. Dodržovala právo, sice nevěděla, co se to obnáší. Byla sfanatizovaná, no ale jako fakt tady jsme taky mě dostala. I jak kdo mi tam nevadil, že tam chcípnul, tak skupina těch debilů od toho senátora toho poradce toho krále z Molího. Jako to bylo i hovada normální, totální hovada. Bo. To, co udělali rodině tenkrát plemeňáka, ty bláho, to fakt nemělo chybu. Teda, jako, to jsem jim měl chuť nakopat. Ty, jo. Jako dceru s manželkou znásilnit na jeho chrobě, ty vole, jako, to už bylo brutální na mě. No. Dobrý. Žáka Medekilu už taky skončilo. By mělo být 15 volumek. To je 12. takže 3 a konec, je to šus. Co tady máme dál? Twin Stars, Exorcist. Podíváme se na kvalitu, jestli to není někde poškozený. Zatím vypadá, že všechny volumka jsou v pohodě. To jsem velmi, velmi rád. Jo, jo. Co tady máme? Jasně. Ta kresba se mi prostě u toho líbí. Musí vyhraje s těma detailama. To je prostě paráda. To se skončili minulým volumku v 9. Jo, Benny ho vlastně dostala pěkně na zadek, tyhle to bylo tak, oni bojovali proti bratrům, dvojčatům, ty bláha, to fakt nemělo chybu, jako tam ten fight je pro mě zatím nejlepší fight, co byl v tý manze. Benny ho to pěkně schytala, ale jako obětovala se aspoň pro ostatní. Já tady s tou mangou taky mám jako menší problém, jako v 8. volumku tam jedna postava prostě dostane takový zásah ze zadu do zad. Jasný kill. Ale samozřejmě já se přežije prostě bych to řekl, prostě kdyby umřela ta smrt, nemá prostě žádný opodstatnění a prostě říct musela, že jo. No. Ale jako kdyby fakt nechali umřít, tak jsou to mě docela frajeři, no ale showmanu prostě to nemůže člověk čekat, že jo, to není se jeden, jako se jeden umírá každý 5 minut třeba v Ganzově, jako každou stránku jeden člověk, že jo. Ale jako, proč ne, no. Tak jdeme dál.
tady mám reál. Jo, nová serka přišla, Neverland, jasně. Tak na to jsem se dost těšil. Tenkrát tak amazoniáci se dokonce i překládali, pak ty překlady samozřejmě stály už. Tak na to jsem se dost těšil, až to začne vycházet. Jak to začalo vycházet, hned jsem si to objednal. Že tohle ta serka, podle mýho, má dost velký potenciál. Přestal jsem ji samozřejmě pak číst, jako dal jsem si jenom to první, těch prvních pár čísel, co vyšlo. Těch, vlastně to vysat pod papír, jak jsem říkal, plní celý volumko, to vlastně probírá. No, tak uvidím, jak to vlastně, to se nechám si to překvapit, jak to se jí přečtu. A tady to jsem se fakt těšil, no. To je jedna z mang, která začnu takhle sbírat nově. Pak mám ještě na plánu Abyss, no pak ještě se uvidí ještě dál, ještě vlastně dvě nebo tři bych měl si nějaký vybrat, tak uvidíme, co tam bude pěkně zajímavý. Jo. Dáme se na tu kresbu. Jako, ta kresba je fakt, no to jak je to dělaný dětsky prostě, to si na těch dvou mankách jako Neverlandu a Madden, aby se mi to dost líbí prostě, že ty postavy jsou dětský, ale ten příběh je dost psychologický a hororový, no. Fakt, jako mamka, nezdála z toho určitě, nezdála. Jo, za mě tady to velký hype, těším se na to, až se to přesně pěkně přečtu, no. Tak jdeme dál. Co tady máme dál, jo. Marčela jako čtyřka. Jo, minule jsme skončili vlastně u té dvojky, jsem to trojku jsem ještě začal číst, ale dvojky jsme skončili takzvaným, to bylo v tom domě, z toho pracháče, který mu tenkrát zabili rodinu, nájemný vrazy, a on prostě se rozhodl, mě frajer, že pozve všechny nájemný vrazy, se zjistil si prostě čísla, identity, všechny a pozvali do toho domu. Z domu udělal totální saf, jako tam pasti všude na každém rohu. Jako padalo to tam jak švestky, nakonec vlastně přežili jenom čtyři, naší hlavní rodinkou samozřejmě. Protože jako sice ona už jako ta vražetkyně už jako není, že jo, vrace pro vládu, ale právě to vracha kráva. Dostali se, a pro nejlepší tam se mi hrozně líbil ten fight s tou služebnou toho hlavního bossa, hlavního šéfa toho baráku, toho majitele, tyjo, to fakt nemělo chybu, jako ta služebná to byla fanatička, jako mě, ten fight totální prča, jako. No, jako tady tu serku jsem řekl, vám hodně doporučuji, abyste ji začali číst, jako já se u toho rozbavím, tak jsem vydali to čtvrtý volumko. Jdeme dál. Stray Dogs, Bungo Stray Dogs. Tak to jo, čtvrtý volumko. Tam bych se měl už konečně snad objevit ten nový záporák. Jak si si pamatujete z anime Pan Bohatý, bych mu řekl, že jo, si to fakt nepamatuji, čekaj, to v hlavě, to bych kecal. Jak on vždycky vlastně dával všechny ty své úspory na to, aby měl to lepší vybavení pro boj, dostal větší sílu. A ten fight poslední, to je paráda. A říkám, tady taky s tou mangou mám jeden velký problém, jako. A to je, udělejte z největšího hajzla na začátku společníka, jako rivala přítele, bych řekl, jako ten zejí společný fight proti němu na konci. Jsem viděl hra v anime. Jo, bylo to přehnaný. Proto jako říkám, tady to tenkrát vlastně jako poprvé vzali snad Toriyama v Dragon Ballu prostě. Tam jako, když vidíte Vegetu prostě z největšího pajzla, na co tam byl. Udělal prostě nakonec poskoka ještě většího hajzla, že jo, Freezy. A dal mu prostě dobré vlastnosti a to se mi na tom dost líbilo prostě, jako Dex se dal dohromady s Bulmou, měli Trunkse. Vegeta se změnil prostě, Vegeta je moje oblíbená největší postava z anime a z mangy prostě. Společně s Gatsem, jako to jsou dva protiklady, Gats prostě začíná, neříkám jako totální dobrák, ale prostě jde prostě na nájemný žoldák, dá se ke skupině, tam potká Griff a Griff prostě se stará jeho přítelem, no jako neříkám jeho přítelem prostě, jeho no a víte, no asi rivalem bych řekl, jak to jmenoval. No ale pak se to zvrhne a Gats se hraje totální hajzl, tady jde jenom za pomstou, ale prostě taková ta postava je a já mu to neberu a má na to pomstu právo. No. A u Bungo Stray Dogs to je něco podobného, ale vrátím s tímhle jako k Dragon Ballu prostě, máme tam hlavního hajzla, s kterým náš hlídina hlavně bojuje, že jo, ve třetím volumku. No ale pak asi vlastně ve čtvrtém v pátém už se zase, no, možná v tom pátém to bude, zase vidíme prostě, že už se dají dohromady, jako možná kronutí k tomu okolnosti se to neříkám, ale dají se dohromady a jdou proti hlavnímu padouchovi, no.
A jo, tak je to takový, už taková stálice, nevím, tady to showmenu, showmeny se nikdy nezměnějí. Jo, dobrý. Tak co tady máme dál? Jo, 19 teda Formars. Já prostě měl ty kabry tady na tom, to je prostě paráda, jako je tady na postava, to vždycky vypíchne. A však je to volumko vždycky hlavně větší, než ty ostatní. Ten Visbig, prostě Visiga, ta prostě to má dobře udělaný, líbí se mi to. A prostě ta malba u toho, to je seinen do prčic, to je fakt miluju tyhle to, ty Terraformers. Koukněte na to, to je prostě paráda, ne? Bože, už se těším, jak si to zase přečtu, jako si se tam to zase načtení moc nebude. Ten příběh je prostě klasika, že jo, musíme chránit zemi před nájezdem mimozemšťanů a ochráníme ji za cenu svého života. Nic ne. Jenom je škoda prostě, já hezky bylo nakreslej ty šváby, prostě to je takovej detail, ty svaly, jo. Jako to je paráda normálně. Jenom škoda, že prostě tady ta mangaka pozastavená, no, si říká, za chvilku se vrátí zpátky. Ale anglicky vydání už dohnalo, ale to je japonský, to je 20. volumku, to bylo poslední v Japonsku, co vyšlo. Takže 20. co teďka vyšlo, musím taková se objednat, protože ta 19. byla trochu spožděná. Takže uvidíme, no. Pak asi bude čekačka, no. To mě docela štve, ale co se dá dělat, no. Další prostě do sbírky, Terraformars. Jo, ale už to je 19. mám pak, jo. Ne, to je kočana, prostě to miluju to většinu. To je když ty poslal nějakým kolikátým, 6. 5. volumku, jsem myslel, že normálně umřela, to jsem říkal, ty co si snad dělá prču, ne, to je, buď je to u mě genius, autor, nebo poslal totální sebevrak, prostě tady ta oči je jedna z nejlepší, to tam je, že jo. No a štěstí neumřela, víme všichni. Jo. Tak jo, jdeme na poslední, koukám, tady máme můj oblíbený Dragon Ball. Jo, tohleto volumko přišlo v pořádku. První vy tenkrát přišlo trošku poškozený, ale co se nadělat, no. Ale tady to vypadá perfektně, jo. Hit, prostě vesmír 6, prostě vesmíru 7, no. To má prostě těma turnama to umí, prostě turnaje jsou na Supru prostě to nejlepší, jako ten turnaj, co běží, prostě parádní. A tady už se dostáváme, jo, Trunks prostě, aby Goku Black, jako nikdo to, nikdo Goku Blacka jako hajtuje, jo, tak jo, dobrý, je to postava prostě jako Goku, on s tím ovládne jeho tělo, někdo jiný, no, tak dobře, tam dáme něco, to nevím, jestli jinýho záporáka, ale jako je to zajímavý nápad docela, no. O tady Vegeta bojuje proti tomu, no, tak se vzpomenu, proti co jméno, no, víte co. Ale pak vlastně bude nazývat Shisho mistrem, jako, slíbí mu, že mu ukáže planetu Vega, Vegeta, že prostě ještě ve smyslu 6 existuje. Hlavně nejlepší věc, co tady udělá Vegeta, jako to mě dostalo tenkrát, že ho naučí prostě formu Saiyana prostě. No, to byla taková paráda, jako, jak mu říká, ale Vegeta svým záporáckým hlasem. Prohraješ, najdu si tvoji rodinu, najdu si tvoji planetu, všechno znám vyraždím a on prostě ho donutil ho prostě získat tu sílu prostě, no. A tady proti Hitovi už Vegeta prostě neměl šanci, no. On nastoupí zase Goku proti němu, no. Ale Hit je dobrá postava, no. Mám takový objednaný, co teďka vyjde Dragon Ball Fighter Z. A to začal jsem dál konce betu. Jo, dobrý, jako kdyby to šlo aspoň online, tak řeknu, ale jako fakt jsem se dostal online, zkoušel jsem jenom ty tréninky tam. Mám obě na tom obě ze soškou, tak doufám, že to snad přijde, jako. Tak, fakt doufám, že to přijde, protože já tady to pech, jako zrovna, jak jsem si říkal, že budu mít Akiru, prostě, tak Akira samozřejmě není, že jo. Měl jsem obě na 2,5 měsíce. Nebudu tady naříkat, prostě to nemá ani cenu. Jako zklamalo mě to prostě, no. A člověk se zklamáním učí, jak se říká, no. Dobrý. Dragon Ball, on je prostě hype vždycky Dragon Ball. A... Mám tady všechny Dragon Bally. Jo, starý Dragon Bally jsou prostě moje srdcovka, nejlepší shounen, nic nepřekoná ani Naruto, ani One Piece. A ještě tady mám vlastně, přišlo Sekirei. To už mám vlastně nějaký přes měsíc. Sekirei. Co tady máme, jo. To je vlastně už se tam objeví moje oblíbená postavička. Vlastně, kdo nemůže mít rád prsatý gotičky, jako. Jako to je už ještě větší kombinace s tatušenou prsatá gotička lolitka, ty jako, to už je i na mě moc, jako. Sekirei prostě u mě geniální ecchi v tom stylu, v tom směru. Že prostě je dost originální, jako. Tam nenajdete ten král, když to začalo vycházet, tady ten nápad tam, že jako nebyl, mezi těma bojema. Tenkrát ecchi prostě jelo jenom na vlně, jak se říká, na vlně zpěv fanservisu, no.
Tady máš prostě nástavbu a je to prostě ono. Bez nástavby prostě mě radši bez nástavby prostě nekupuju, jako když to nemá nějakou hodnotu no, pro mě navíc, tak to nemá cenu kupovat ani. Jako vidíte, ta kresba už je staršího rázu, ale prostě já miluju to anime. A mangu miluju taky. Chází to naštěstí v omnibusech, poslední měl mi slavý cenu omnibusů, tak doufám, že to nějak dozbírám. Vrátíme to pěkně zpátky. Co mi ještě hlavně přišlo? Tohle ta klasika. Jako Elfin Lied. Přišlo to v boxech. Tady ty boxy mám vystavený. Vidíte pěkně. Byly to po třech. Je problém se, že to prostě nevyšlo v angličtině, že jo, samozřejmě. Je to německá verze. Ale u mě dost kvalitní německá verze. Podívejte se na ty obálky. Jako němčinu, prostě němčinu musím zase, no, němčinu jsem se učil na základce nějakých pár let, že jo, chodil jsem nějaký to doučování. Neříkám, že umím německy, ale znám němčinu. Prostě já jsem sběratel, a sice to moc nepřečtu, ale musím si to oprášit, teda mám to prostě. Protože tahle ta serka. Jsem má tu tenkrát ta kontroverze kvůli tomu, která tomu tenkrát byla. Když to začalo vycházet anime. Já vím, že tenkrát to bylo dokonce nějak hodně bylo brutálně cenzurovaný v Anglii. V Německu o tom ani nemluvím, že jo. Jako zajímavý, třeba u Němců je zajímavý, že ty mají docela dost cenzurovaný anime v Německu. Ale mangu, tam tu mangu prostě necenzuru, jako jak ty zákony trošku nechápu, ale proč ne, jako. No jo. Niu, niu, ty, to je... Tohleto prostě je spolu s Mirai Nikki. Jedna z postav. To tam je Niu. Ona má víc těch men, že jo. Ona má tři osobnosti v sobě. Dobře vykreslená v tom stylu, že ona prostě jde jak to říká, jedna postava jde přes mrtvoli, druhá je prostě jak malý dítě. A ta třetí postava, to je prostě ona, jak by se měla chovat normální holčina, že jo, ve skutečném světě, že jo. Ale prostě dělali jak na ní takových pokusů, jako to, já jsem ten začátek, jako to, ten začátek snad asi to každý, že jo. Ta scéna, jak ona utíká, to máme, z vězení. Jasně, no. A se následuje, jo. Tady to prostě to je známá scéna, že jo, i za anime tenkrát. Pak máme tady ještě vlastně tu scénu. Jo, drží rukojný. Jo, s utrhnutím hlavy, no. To je jako, to jsou dvě známější scény, to je tu sekvenci na začátku znát každý, i když to anime neviděl, jako. Jako manga je vodost lepší v tom stylu, že anime samozřejmě končí po 13. díle. A se to není samozřejmě dokončený, že jo. Ale mě to má fillerový konec, manga končí o dost víc drsnějš. Ale jako život je svině prostě, no. A co bych ještě chtěl dodat? Tak mám hrozně velký hype. Vlastně to, je, to mě nepustí. Je to anime. Devilman Baby Cry Baby, ty jako... tak dobrý anime, to jsem už fakt dlouho neviděl. Devilmana v mangu bych řekl, že prostě zbožňuju. Že tak, protože autor prostě věděl, do čeho jde. Věděl, že se divákům nezalíbí. Hlavně s tím koncem, jako... konec je dost... nečekejte happy end, jako a... velmi oznáváte Devilman skoro každý. A happy end u té mangy nečekejte, ale fakt vám doporučuji anime, co teďka vyšlo na Netflixu. Je to desetidílný. To lidi snad dáte, ne? Je to 10 dílů. 9. díl vás totálně vyřídí. A 10. díl to ještě víc utne, jako... devítka, ta hudba, ty emoce, oh bože. Fakt vám to v té hlavě a fakt vám to doporučuju. No, tak doufám, že omluvíte moje třesení tady rukou takhle, to je hrozný, že jo, to je třesavka. Fakt, že se vám rozbalování líbilo. Jako musím říct, že tady tu část na tom, když mi přijde manga, mám nejradši. Rozbalit, vydávat, koukat, jestli manga v pořádku, pak se těšit, až to člověk přečte, jak bude mít čas. Nebude tolik mít práce, bude mít volno trošku, přečte si to tu sobotu, neděli, no, v neděli, ve sobotu jsem práce. A jde o to, prostě, to je u mě paráda, prostě tu mangu miluju, fakt, a jestli někdo chce ještě pořád řešit stahování anime z anime portálu tady v České republice a že titulky nejdou sehnat, lidi, sehnat je všechno. Já už koukám na 10. anime, z toho 6 je přeložených. Zbytečně to všichni hrotěj,
Dobře, šraj, stáhnu se, řešit to nebudu. Je to fakt, to nemá cenu komentovat. Já je chápu, prostě nechtějí riskovat, aby jak neriskoval. Z překlady, co jsem měl, tenká překlady jsem taky stáhnul ze své stránky už a publikovat to nebudu. Dám si to pro svoji potřebu. Takže doufám, že se vám video líbilo. Jo, sorry, že to dlouho nebylo, fakt já jsem čekal na toho Akiru, který, bože, jak já toho Akiru chci. Musel jsem toho objednat znova toho Akiru, jestli se na mě dostane řada, nevím. Fakt mě to naštvalo, no. Aspoň doufám, že ten Devilman do pryčic toho dubna, co mám objednanýho tu speciální edici, celý den svazková, první svazek vyjde už v dubnu. Bude taky v pevným. Tak doufám, že to přijde do pryčic, protože já tady ty klasiky prostě miluju. Tak jo, díky, že jste mě poslouchali, čus bus a užijte si to.